No, tak samozřejmě neúplně kladně, protože jsme prohráli 1-0, branku jsme nedali, ale myslím, že velmi dobrý soupeř. Je vidět, že jsou vlastně samozřejmě v přípravě o nějakých, já nevím, o týden, o 8-9 dní jako dál, protože na pohybu hlavně první poločas to bylo vidět. A samozřejmě i ta cesta není úplně krátká, ale jako pro nás jako výborný test. A je vidět prostě, že musíme pracovat v té nejvyšší rychlosti, hlavně s míčem, kde prostě nás Norimberg trošku v tomhle přečíl. No tak samozřejmě soubojovost. Jo, tam samozřejmě jsme viděli, že některý mají problémy v osobních soubojích. To samozřejmě tak bohužel je a tohle musíme jednoznačně zlepšit. Jo, já bych neřekl, že byl úplně jiný. Samozřejmě je to druhá Bundesliga, je to velký klub a taky hodně spoustu mladých hráčů. Samozřejmě ne úplně každý zápas ligový v takové intenzitě. Určitě první zápas sice trénujeme 5-6 dní a hned jsme tady jeli, ale já jsem to chtěl. Jako my jsme to chtěli s klukama, aby jsme prostě si hnedka ukázali, prostě, jak je na tom jsme. A jako těžký hodnotit úplně, protože fakt jsme jako od pondělí začali, pondělí testama, od úterý trénujeme a těžce, takže samozřejmě uvidíme dál, ale jsme rádi, že jsme to odehráli.